je to schopnost vlastně pohlédnout na rozvoj nějakým celostnějším způsobem a jaksi multioborově, to znamená nejenom v rámci třeba architektury, urbanismu, v rámci plánování, ekonomiky nebo v rámci nějakých technických disciplín, ale jaksi celostně a to jaksi jednak oborově, ale jednak i ve fázích životního cyklu prostředí, to znamená nějaká příprava záměru, samotný jaksi budování toho prostředí a potom jeho užívání. A vlastně skloubit tyhle ty pohledy, protože každý z nich jaksi upřednostňuje určité aspekty toho prostředí, ale dokázat je vlastně provázat je něco, co se nám úplně jaksi společensky nedaří.